Víte, ono je to hezké říci, že v tom IT vlastně nezůstává kámen na kameni. Často se to třeba přirovnává k železnici. Kdybychom pracovali v oblasti vlakové dopravy, ty vlaky vypadají pořád stejně jako v době před 150 lety. Funkce je také stejná. Trošku se změnila technologie, ale ne princip. U IT je to úplně jiné. Vlastně dneska už v průběhu našeho života vidíme druhou revoluci. Tou první byla revoluce z doby sálových počítačů do doby PC, tou druhou je teďka přechod z PC do doby spotřební elektroniky, s čímž souvisí i velká změna v oblasti informačních technologií ve firmách, kdy se přechází ke službám. A taková hlavní otázka, která tady dneska zazněla, je, jakým způsobem tohle ovlivní IT. Zda ještě vůbec bude zapotřebí IT ve firmě, zda bude nějaký CIO a tak dále. A to, co je zajímavé, je, že vlastně ty změny se už odehrávají. Oni se ty změny odehrávají už minimálně 10 let. Ta dnešní role CIO ve firmě je něčím úplně jiným, než byla kdysi a celkem před nedávnou dobou, kdy to byli skutečně technici, kteří měli velmi dobré technické vzdělání a starali se o provoz těch systémů a všechno vlastně vytvářeli na koleně. Dneska už CIO je člověk, který musí se umět dohodnout s biznesem, musí se umět dohodnout s dodavateli. A v podstatě podobná role bude i v budoucnosti, ať už se té roli bude říkat CIO nebo nějak jinak. Technologií, ať už mu říkáme CIO nebo IT ředitel nebo jakkoliv jinak, je pochopit, k čemu to IT se vlastně ve firmě používá. Protože IT je součástí firmy, tenhle člověk je teda také součástí firmy a v podstatě musí rozlišit minimálně dvě oblasti. Jedno je, kde to IT je taková must have věc, ve které prostě musí to IT fungovat, aby lidé třeba mohli psát, komunikovat, umět odesílat e-maily a tak dále. A pak tu druhou záležitost, kde IT mu potenciálně může pomoci se odlišit od ostatních, získat konkurenční výhodu. To samozřejmě neplatí o každém sektoru. Měli jsme tady dneska přednášku třeba z masokombinátu, tak tam zrovna si nemyslím, že v IT najde nějaký zázračný lék, jak tady pomoci. Ale jsou oblasti, kde se jedná třeba o velmi dobrý vztah se zákazníky, kde IT může zvýšit prodej, kde může pomoci odlišit firmu, anebo dokonce oblasti, kde IT jsou těma službama, které vlastně firmy nabízejí. Takže vlastně já vždycky trošku jako říkám s nadsázkou, že díky tomu, že se zrychlují počítače, tak zaniká hudební průmysl, nebo zaniká telekomunikační průmysl, nebo zaniká průmysl bank v takové podobě, jaké je. Takže třeba pro banky to znamená přesunout se do role poskytovatelů služeb, třeba v takových oblastech, jako je mzdová agenta, zaměstnávání, HR. Obecně se tomu říká business proces jako služba. Čili IT může v podstatě dneska nabízet i nové prodejní příležitosti pro firmy a to je asi ta největší výzva pro IT manažery nebo CIO. Ale samozřejmě to hlavní také, co musí udělat, je, aby IT nebylo brzdou v té firmě. Takže spojení těchto dvou věcí je to, co bylo i bude důležité. Já myslím, že každá technologie nakonec způsobuje větší diferenciaci, protože dělá život mnohem pohodlnější, musíte mnohem méně používat mozek, protože všechno vám dneska řekne nějaká internetová asistentka, co máte udělat, kam máte jít, jak se tam dostat a tak dále. Ale na druhé straně nikdy jste neměl tak jednoduchou možnost se dostat k informacím. Třeba když já jsem studoval, tak jsem musel chodit do nějaké knihovny, do nějaké studovny a i tam jsem se nedostal k informacím jinak než pomocí nějakých rejstříků, kde byla klíčová slova. Dneska máte informaci dostupnou velmi snadno. Takže pro ty lidi, kteří chtějí z toho těžit, tak nikdy nebyla lepší možnost až naplno žít ten náš život. A pro ty lidi, kteří jsou pohodlní, nikdy nebyla lepší možnost, než být ještě pohodlnější. Takže zkusme být v tom našem životě těmi aktivnějšími.